Cítíš kočku, vy? Cítíš čičinku, no tam je Líza, no. No přesně tam. A jak mu otevřel? Ale to nemá chybu, ten hore na tričkách. Mikešku, ty otevíráš hubu, ty máš strach z ničeho. No, pojď sem. Mikešku. Malý, jak se na něho dívat? Pojď sem, pojď. Koukej dále. No, no. Ty když si budeš hodně, co ti? Žárli. No. A tak dáme vás dolů. Dáme malinkýho miminka. Děrončky, choď, děrončky. Hele. Koukej. Mikešku. Tak. Hodně. Mikeši. No, jste bráchové frajeři, vy to ani nevíte, no. Ježiš, jak to jde opatrně. A Mikeš za ním. To je no. No, hoši. No. To je co, Mikeši, máš kámoše? Neboj se ho, on se chce seznámit. Teď on tě má za mámu, vypadáš stejně. Mikešku, to si nečekal takový překvápkovej doma. Mikeši, ty jsi mal menší strach z čají a to je pes? Ale to nemá chybu. On nevíš, co, on jak neviděl asi kočku pořádně malou, žádnou, tak neví, co to je, ale vypadá to stejně. Mazánku. Zkus si zobrať malého na gauč. Pojď, neboj se.